Vítejte u úvodního speciálu magazínu světové série Renault. Nový český pořád, který vám bude přinášet nejčerstvější zpravodajství, obsáhlé reportáže, zajímavé rozhovory a pohled ze zákulisí celosvětově oblíbených závodů automobilky Renault. Nyní se pojďme podívat na dosavadní průběh sezóny a začneme formulovými šampionáty. Start úvodního podniku letošního šampionátu se neobešel bez dramatických situací. Vzadu zůstalo několik vozů stát na roštu a došlo k prvním kolizím. V první zatáčce mela pokračovala, když Alexander Rossi doslova sestřelil Kevina Coriuse. Roztroušené trosky donutily poprvé na trať vjet safety car, zatímco traťoví maršálové se pustili do odklízení, na trať se začaly snášet dešťové kapky. Ani kluská vozovka však nebránila jezdcům, aby po restartu pokračovali v tvrdých soubojích kolo na kolo. Francouz Gilles Bianchi se po dlouhou dobu snažil dostat na druhé místo před Carlose Huertase. Souboj nakonec přeci jen dopadl lépe pro francouzského pilota. Sílu letošního závodního vozu potvrdil také Robin Frijns, který zajel nejrychlejší kolo závodu a byl téměř o 3 sekundy rychlejší než v loňském roce. Ke konci závodu se pak Bianchi dostal až téměř k Jelolimu, vedoucímu muži závodu, ale problémy s motorem mu znemožnili zaútočit na vítězství. První triumf v této sérii si tak připsal britský mladík Nick Yelloly ze stáje Comtech Racing. Na pódiu ho doplnili Gilles Bianchi z Tech One Racingu a zástupce Carlinu Kevin Magnussen. Těsně za pódiem dojeli oba jezdci Fortecu, Frijns a Huertas. 6. místo připadlo Nikolaj Marcinkovi, za nimi pak dojeli Will Stevens, Marco Sørensen, André Negrou a 10. Sam Bird. Měli jsme dobrý start a podařilo se nám vybudovat si náskok. Bianchi byl však ke konci rychlý, takže na tom musíme zapracovat. Ale na druhou stranu je dobré, že jsme dokázali jet konzistentně a získat první vítězství. I druhou kvalifikaci ovládl Arthur Pic a i start druhého závodu zkazil. Tentokrát se kolem něj jako blesk přehnal dánský závodník Marco Sørensen. V první zatáčce však bohužel skončil závod i pro vítěze prvního závodu Nicka Yellolyho. Naopak Alexander Rossi se tentokrát všemu úspěšně vyhnul a získal na startu celkem 5 míst k dobru. O druhé místo sváděli souboj nováček Robin Frijns se Samem Birdem a jen nedaleko od nich bojovali další dva jezdci Arthur Pic a Kevin Corius. Nadšení ze zajímavého závodu však vystřídal smutek v garáži českého týmu Lotus, protože Marka Sörensena, vedoucího muže závodu, zastavila po 9 kolech mechanická závada. Arthur Pic se nehodlal s propadem na startu smířit a nadále postupoval vpřed. Tentokrát pokořil druhý Lotus řízený Richiem Stanwayem a o něco později i Alexandra Rossiho. Francouz Gilles Bianchi se také postaral o několik skvělých manévrů a zajel velmi slušný závod, ačkoliv startoval z boxů a na výhru tedy nemohl pomýšlet. Jeho krán Arthur Pic se konečně probil na pódium, když se těsně před cílem tímto odvážným manévrem protáhl kolem Kevina Coriuse. Nejúspěšnějším mužem víkendu se však díky tomuto vítězství stal Robin Frijns z týmu Fortec Motorsport, jež se posunul do čela průběžného pořadí šampionátu. A to je teprve jeho první víkend ve Formuli Renault 3,5 vůbec. V cíli mu gratuloval druhý Sam Bird z českého týmu ISR a těžce vybojované 3. místo náleží pilotovi Damsu Arthuru Picovi, který si navíc ještě připsal nejrychlejší kolo. Corius tedy 4., 5. Rossi, 6. Stanway, 7. Move. Dále pak Stevens, Venturini a 10. Negrau. Dobře jsme odstartovali ze 3. místa, bylo to mnohem lepší než včera z místa 2. Nebylo to moc dobré a propadl jsem se na 4. místo. Počkal jsem si tedy pár kol, než se to uklidnilo a zaútočil a předjel Sema. Přálo nám i trochu štěstí, když Sørensen měl problém. Nevím jak ani co to bylo. Na druhou stranu jsme jeli stejně rychle a chtěl bych vidět tu bitvu. Každopádně zvítězil jsem a musím velmi poděkovat svému týmu, protože vůz byl zkrátka úžasný. Závod v Monaku je vždy unikátní a také je to jediná příležitost se předvést přímo před zraky šéfů stájí Formule 1. Kvalifikace dopadla nejlépe pro Sama Birda, který i skvěle odstartoval, ale opomenout nemůžeme ani Gillesa Bianchiho, který se dokázal posunout na 2. místo. Úzká první zatáčka se však stala osudnou pro Kevina Magnussena. Brazilec Lucas Foresty ze stáje Dams také nebude šťastně vzpomínat na závod v Monaku. Potížím se naštěstí vyhnula první trojce jezdců pořadí Sam Bird, Gilles Bianchi a Alexander Rossi. Ten se v ulicích Monte Carla musel vyrovnat s tlakem na něj vytvořeným Kevinem Coriusem.
Z ruského týmu RFR se trápil Anton Nebylický, kterého zdržoval před ním jedoucí Will Stevens, což v monackých šikanách málem vyústilo i v havárii. Gilles Bianchi zvyšoval svůj nátlak na vedoucího Sama Bairda, ale svého soka neohrozil a naopak sám chyboval na výjezdu z tunelu. Také díky tomu mohl Brit z české stáje ISR bez větších problémů dovést svůj monopost do cíle a zvítězit na slavné monacké půdě. Bianchi z Tech One Racingu dojel druhý, následovaný Rossim na voze Arden Caterham. Sam Baird se tímto vítězstvím také posunul do čela průběžného pořadí šampionátu jezdců Formule Renault 3,5. Na dalších bodovaných místech je doplnili Korius, Miller, Sørensen, Jeloli, Aljoshin, Grupp Miller a Kolumbiec Huertas. Další ikonickou tratí v kalendáři bylo belgické Spa-Francorchamps, kde kvalifikaci nejlépe zvládl dánský pilot Kevin Magnussen. Tomu se podařil i start a v nájezdu do první zatáčky vedl startovní pole následovaný Samem Bairdem a Gillem Bianchim. V následném klesání před známou zatáčkou Eau Rouge chyboval Američan Alexander Rossi, který svým výletem mimo trať ztratil několik pozic. Naštěstí nikdo nezazmatkoval a všichni projeli rychlou zatáčku bez kolize. Vítěz z Monaka Sam Baird se však s druhým místem spokojit nehodlal a dorážel na Kevina Magnusena, kde jen to šlo. Ačkoliv to po několik kol bylo velmi těsné, Dán se udržel před ním. Už ne tak působivě si vedl brazilský závodník Lucas Foresti, který ztratil kontrolu nad vozem a zůstal nepříjemně stát v zatáčce Stavilo. To donutilo vyjet na trať safety car. Při restartu šlo opět do tuhého, když se Švýcar Joel Amberg pokusil o rychlý útok na Louise Williamsona. Oba vozy spolu kolidovali, ale nejhůře to odnesl právě švýcarský pilot, a to ztrátou několika míst. Artur Pick mezitím nezvládl souboj s Kevinem Magnusenem, kterému nevyšel restart závodu. Prorazil Magnusenovu pneumatiku svým křídlem a sám poté doslova vyletěl z dráhy. Do vedení se díky skvělé jízdě probojoval Marco Sørensen z českého týmu Lotus a dojel si pro krásné vítězství následován Gillem Bianchim z Tech One Racingu a Samem Bairdem z další české stáje ISR. Pro dánského jezdce šlo o jeho vůbec první vítězství ve Formuli Renault 3,5. Pochopitelně měl radosti na rozdávání. Je to úžasné, vlastně pokaždé, když závodím právě tady, tak zvítězím. Jsem šťastný a můžu si ve svých plánech konečně světovou sérii odškrtnout. Na body dosáhli kromě nejlepší trojky také Aljoshin, Miller, Rosenzweig, Frinz, Grupp Miller, Jeloli a Marcenko. Nejrychlejší kolo závodu pak zajel Gilles Bianchi. Druhý závod v belgickém Spa odstartoval za safety carem z důvodu silného deště. Z prvního místa vyrazil opět Kevin Magnussen ze stáje Carlin. Naopak až z posledního místa odstartoval britský mladík Sam Baird, který obdržel trest za příliš malé množství paliva ve voze po kvalifikaci. Pořadí se tedy zatím od kvalifikace nezměnilo a tak při restartu byl na druhém místě Robin Frinz, třetí Gilles Bianchi a čtvrtý Lewis Williamson. Žádné drama se kvůli minimální viditelnosti nekonalo a nikdo nechtěl riskovat svůj závod. O výsledcích tak rozhodovaly až povinné zastávky v boxech. Magnussen a Frinz zajeli ke svým mechanikům ve stejném kole a právě druhý jmenovaný na tom vydělal. Syn bývalého pilota Formule 1 se však nevzdal a o pár zatáček později se vrátil do vedení. Dále ve startovním poli se stala tato velice nepříjemná nehoda u zatáčky Lecombe. Richie Stanway najel na záď vozu Carlose Huertase, vzlet do vzduchu a tvrdě dopadl na zem. Závod byl v důsledku této havárie pozastaven a o Novozélanděna se starali záchranářské týmy. Nakonec vyvázl jen se zlomeným obratlem, ale i to stačí, aby nejspíše už do konce letošní sezóny nezasáhl. Po restartu se někteří odvážili k soubojům, ale obecně byly podmínky stále horší a horší. První do cíle dojel sice Lewis Williamson, ale neodbyl si svou povinnou zastávku v boxech. Vítězství tak nakonec připadlo Kevinu Magnussenovi z týmu Carlin. Bylo to bláznivé, nebyl jsem si ani jistý, kolikátý jsem, protože byla červená vlajka a někteří ani nezajeli do boxů. Opravdu to byl bláznivý závod. Přál jsem si jen, aby už skončil. Ale jsem šťastný, velice šťastný, že jsem vyhrál. Druhé místo obsadil Nick Jeloli ze stáje Comtech Racing a třetí Robin Frinz z Fortec Motorsportu. Na bodech dokázali dále dojet Miller a po skvělém výkonu Baird. Britský závodník startoval až z poslední 19. pozice. Za nimi se ještě na bodovaných místech umístili Grupp Miller, Sørensen, Stevens, Marcenko a Venturini.
Třetím podnikem letošní sezóny Formule Renault 3,5 je víkend na německém Nürburgringu. Do prvního závodu skvěle vyrazil z pole position Gilles Bianchi, následovaný Robinem Frincem, Arturem Pickem a Nico Müllerem. Vítěz z posledního závodu Kevin Magnussen neměl zrovna nejlepší víkend. Odstartoval až 6. a ani v závodě to nemělo zrovna nejjednodušší a ztratil několik pozic. Naopak do skvělé stíhací jízdy se pustil Marco Sørensen ze stáje Lotus, který odstartoval sice až 7., ale rozhodně se nevzdal a z těchto soubojů je jasné, že mu odvaha nechybí. Další katastrofa pro Vittoria Girelliho ze stáje Comtech Racing. Zatímco jeho kolega pravidelně boduje, tento 18letý Ital se pohybuje spíše na chvostu a tentokrát ani nedojel do cíle. A tady už je Brazilec César Ramos, který nahradil u Lotusu zraněného Richieho Stenveje. Stále si na letošní nový vůz teprve zvyká, ale už si troufl i na takové pěkné souboje. Tentokrát to však bylo příliš optimistické a po kontaktu s vozem Carlose Huertase dostal hodiny. Vítězství se v letošní sezóně konečně dočkal Gilles Bianchi z týmu Tech1 Racing. Na pódiu ho doplnili Nico Müller z International Draco Racing a Robin Frinz z Fortec Motorsportu. Musím říct, že auto bylo fantastické, odvedli jsme opravdu dobrou práci, ačkoliv jsme příliš netrénovali, tak nakonec večer jsme jeli velmi dobře a vůz byl zkrátka úžasný. Dobře jsem odstartoval a poté jen vedl závod a prostě se snažil odvést co nejlepší práci a snažil jsem se v každém kole jet naplno. To je velmi důležité a myslím, že to teď udělá hodně v šampionátu. Toto bude dobrý výsledek do budoucna. Veterán ze série GP2 si chuť vítězství ve Formuli Renault 3,5 užil zcela poprvé. První trojici na bodovaných místech doplnili ještě Artur Pic, Kevin Magnussen, Marco Sørensen, Walter Grubmiller, Sam Bird, Antonio Felix da Costa a Will Stevens. Nejrychlejší kolo připadlo, jak je již zvykem, na Gilesa Bianchiho, vítěze prvního závodu na Nürburgringu. Druhou kvalifikaci na německém Nürburgringu vyhrál Robin Frinz ze stáje Fortec Motorsport. Ten se tedy také postavil na první místo na startovním roštu druhého závodu Formule Renault 3,5, který nabídl zajímavé povětrnostní podmínky. Některé týmy si nebyly jisté počasím a dokonce na vozy nasadili pneumatiky do mokra. Zatímco Robin Frinz těžil ze svého dobrého startu, jiní při soubojích začali mít velké potíže s přicházejícím deštěm a přišli tak na řadu zastávky v boxech. Jezdce se na trati na chvíli vydal brzdit safety car. Z usychající tratí se Gilles Bianchi rozhodl zariskovat a zamířit do boxů. Nakonec se to však ukázalo jako špatné rozhodnutí a velmi ztratil. O čtvrtou pozici se tímto soubojem poprali Sam Bird a Robin Frinz. Na rozdíl od Bianchiho si pak zastávkou pomohl Marco Sørensen, kterému se podařilo zůstat v kontaktu s čelem startovního pole. Jako o život jede svou stíhací jízdu Nicky Lolly a postupně se startovním polem prokousává vpřed. Stále má ve své hlavě vidinu pódia a dělá proto vše. O druhé místo zatím bojují André Negrau a Marco Sørensen. Do čela se nakonec poněkud překvapivě, ale přeci jen dostává Nicky Lolly. Další chybu na mokré trati předvedl Kevin Magnussen a propadl se ještě o několik pozic dál. Nejšťastnějším mužem dne se však přeci jen nakonec stal Nicky Lolly ze stáje Comtech Racing, který s přehledem zvítězil v bláznivém závodě na Nürburgringu. Na pódium ho doplnili Marco Sørensen z českého Lotusu a André Negrau z International Draco Racing. Startovali jsme 14. a věděli jsme, že to bude těžké. Vsadili jsme na déšť, ale nakonec to na slikách bylo poměrně kluské na startu, ale podařilo se mi dostat se na 6. nebo 7. místo už v prvních několika zatáčkách. Poněkud průměrný start, ale poté jsme měli v úvodních kolech skvělou rychlost. Poté to už bylo jen o správných rozhodnutích, což jsme zvládli. To je obvykle jedna z mých silných stránek. Dnes jsme to zvládli a jsme nadšení, jelikož včera jsme rychlost neměli vůbec, takže velký dík týmu za to, že jsme to obrátili a vyhráli podruhé v této sezóně. Na body dosáhli ještě Bird, Frinz, Aljoshin, Move, Magnussen, Rossi a Antonio Felix da Costa. Na Gilesa Bianchiho se tentokrát nedostalo a nejrychlejší kolo si připsal ruský závodník Michal Aljoshin. Dalším podnikem Formule Renault 3,5 pak bude víkend na novém ruském okruhu s názvem Moscow Raceway. První závod letošní sezóny Formule Renault 2.0 na Motorlandu Aragon odstartoval poměrně klidně.
Z pole position startující Daniel Kvyat si udržel své první místo. Za ním ovšem nastala mela, když se střetlo hned několik vozů, z nichž některé se už do závodu vrátit nemohly. Naštěstí však mohlo klání pokračovat a první trojce se ustálila v pořadí Daniel Kvyat, Nick de Vries a Stoffel van Dorn, který se skvěle na startu dokázal propracovat z 5. na 3. pozici. Uprostřed startovního pole se však nadále tvrdě bojovalo. Někteří jezdci měli problém se udržet na trati v první zatáčce okruhu, kde zůstaly nějaké trosky z havárie v úvodním kole a dokonce došlo na další poměrně vážně vyhlížející havárii. Vůz Hanse Wilhelmiho byl doslova rozpůlen v důsledku silného nárazu a letěl i několik metrů vzduchem. Jezdec zůstal ve voze zaklíněný se zlomeným kolenem a zasahovat museli lékaři. Na trať byl vyslán safety car. V tu dobu se také začal na okruh snášet déšť, což ovšem znamenalo červené vlajky a ukončení závodu o několik kol dříve. Vítězství z předčasně ukončeného závodu si odnesl Daniel Kvyat z týmu Koiranen Motorsport. Druhý dojel Nick de Vries z RS Grand Prix, následovaný Stoffelem van Dornem z Josef Kaufmann Racingu. Za nimi na bodovaných místech dojeli ještě Norman Nato, Paul Chatin, Oliver Rowland, Javier Tarancon, Mickey Wexström, Daniel De Silva a Alex Riberas. Nejrychlejší kolo závodu zajel i jeho vítěz Daniel Kvyat. Zmiňovaná hruzostrašná kolize se odehrála mimo záběry kamer a nikde nebyla odvysílána. My však máme informace přímo od týmu Koiranen Bros Motorsport. Jeho jezdec Hans Wilhelmi najel na zadní část Daniela Kamiše a jeho vůz Atech Ried Grand Prix. Wilhelmi se vznesl do vzduchu a nebezpečně zpátky dopadl právě na Kamišův vůz. Wilhelmi si zlomil koleno, ale Kamiš utrpěl vážné poranění pánve. Měl jsem dobrý start, ale hned po něm mi na hledí dopadlo pár kapek deště, tak jsem začal být opatrnější. Nejel jsem na 100%, protože podmínky na trati byly zrádné. Nikdy nevíte, možná pršelo jen v některých zatáčkách, dával jsem si pozor. Jsem opravdu šťastný, že jsem tady mohl zvítězit jak v závodě, tak i v kvalifikaci, protože to rozhodně není naše oblíbená trať. To, že jsme byli nejrychlejší, nás překvapilo. Trofej přišel vítězi předat osobně pilot stáje Toro Rosso ve Formule 1 Jean-Éric Vergne. Druhý závod slabší Formule Renault již nabídl mnohem umírněnější počasí. Kvalifikaci ovládl kolumbijský závodník Oscar Tunjo, ale na startu musel čelit vítězi prvního závodu Danielu Kvyatovi. Nakonec si však svou pozici udržel, zatímco jezdci uprostřed startovního pole si již dali pozor a první zatáčky se obešly bez kolizí. A nakonec to netrvalo dlouho a ruský závodník se přes Soka z Kolumbie dostal. Stále však nebylo nic jisté a oba jeli jen těsně za sebou. Ani na dalších pozicích nezůstal kámen na kameni. Tady Nick Cassidy ze stáje Fortec Motorsport předjíždí Pierra Gaslyho na voze týmu R-Ace Grand Prix. Při jiném ze soubojů ztratil kontrolu nad svým vozem tehdy ještě 17letý Ital Ignacio d'Agosto a vyletěl do kačírku. Mezitím při souboji kolo na kolo došlo ke kontaktu, když Patrick Kujala lehce narazil do Alexe Albona, jenže sám z toho vyšel nejhůře. Jezdec Koiranenu si totiž zničil svůj vlastní vůz a musel ze závodu odstoupit. A takový nádherný souboj předvedli Gasly s Riberasem o 8. místo. Hůře už to však dopadlo pro Brazilce Silvu, který příliš pozdě zabrzdil a udělal si výlet mimo trať. Gasly zatím pokračuje ve spanilé jízdě a stará se o pořádnou show pro diváky. Jenže tento víkend ani on nedokázal zastavit ruského závodníka Daniela Kvyata z týmu Koiranen, který opět zcela předčil všechny své soupeře a hned po úvodním závodním víkendu si vybudoval skvělý bodový náskok v šampionátu. Vítěze doplnili na pódiu Oscar Tunjo z Techman Racingu a Nick de Vries R-Ace Grand Prix. Body si ještě odnesli Nato, Van Dorn, Ocon, Cassidy, Gasly, Rowland a Silva. Díky tomu, že jsme v předchozím závodě byli hodně rychlí, jsem očekával, že budu bojovat o vítězství i dnes. Ale i tak nikdy nevíte, co se stane a toto dvojité vítězství ukazuje naši sílu. Druhý podnik Formule Renault 2.0 se jel až v belgickém Spa-Francorchamps, kde si první místo na startu byl francouzský závodník Pierre Gasly. Tomu se však vůbec nepovedl start, čehož okamžitě využili Norman Nato a Stoffel van Dorn, kteří se posunuli do čela závodu. V nájezdu do zatáčky Le Combe kolidovali Oliver Rowland z týmu Fortec Motorsport a Guilherme Silva od Intervetnu. Tato trojice jezdců se pokoušela dokázat, že v La Source se vejdou 3 formule vedle sebe, ale pokus nevyšel a Melville McKee to po kontaktu odnesl hodinami. Podobný osud se nevyhnul ani Joshu Hillovi z Fortec Motorsportu, synovi šampiona Formule 1 z roku 1996 Damona Hilla.
Traťoví maršálové potřebovali nějaký čas na odklízení trosek z trati a tak se na trať rozhodli vyslat safety car. Na chvostu startovního pole došlo k další nehodě a Alexandru Latifovi z Atehrid Grand Prix doslova upadlo přední křídlo, a to hodně nepříjemně při brždění do šikany Bus Stop. A po kolizi přichází o křídlo i Peter Schothorst z týmu Josef Kaufmann Racing. Startovní pole je krásně seřazené za sebou s minimálními rozestupy, ale Norman Nato, pilot RC Formula týmu, s klidem a rozvahou dováží svůj vůz do vítězného konce, následovaný domácím Stofflem van Dormem z Josef Kaufmann Racingu a Pierrem Gaslym od RS Grand Prix. Pro mě to byl velmi dobrý start, protože po první zatáčce jsem byl první. Poté to bylo velmi těžké, protože Stoffl byl celou dobu velmi blízko. Dnes jsem však velmi šťastný, je to mé první vítězství ve světové sérii, jsem opravdu šťastný. Na bodech pak do cíle dojeli Daniel Kvyat, Alex Riberas, Paul Chaten, Jordan King, Javier Tarancon, Stefan Wackerbauer a Jake Dennis. Druhý závod silně ovlivnil déšť, z prvního místa nemoc dobře odstartoval André Pizzitola, čehož využil Daniel Kvyat ze třetího místa a v nájezdu do Eau Rouge se posunul na první místo. Domácí hrdina z prvního závodu Stoffel van Dorm pak také odstartoval výtečně a byl těsně za nimi třetí. Bohužel netrvalo dlouho a déšť si připsal první těžkou havárii. Javier Tarancon nejprve dostal smyk a poté se zastavil na trati. Téměř nulová viditelnost pak znemožnila Danu de Zilovi zahlédnout Španěla a ve vysoké rychlosti do něj narazil. Cestou se do nehody připletli ještě Norman Nato a Victor Franconi. Po restartu a opět ve stejně náročných podmínkách bylo pořadí následovné: Daniel Kvyat, Jake Dennis, Stoffel van Dorm, Oliver Rowland, Paul Chaten a Mickey Wexström. Dále ve startovním poli pak sváděli souboj opozice Ed Jones a Leo Russell. Mezitím Nick de Vries, Timmy Hansen a Meindert van Pieren bojovali bok po boku v nájezdu do zatáčky La Source. De Vries to zkusil po vnitřku, což se mu vyplatilo a dostal se před oba dva. Kluská trať se stala zrádnou pro 18letého Alexe Riberase, který dostal smyk a havaroval na výjezdu ze zatáčky Blanchimont. To již bylo moc a traťoví komisaři vyvěsili červené vlajky. Závod byl předčasně ukončen. Vítězem se tak stal Daniel Kvyat z Koiranenu, následovaný Jakem Dennisem z týmu Fortec Motorsport a domácím Stofflem van Dormem z Josef Kaufmann Racingu, který si tak připsal 100% domácí úspěšnost v zisku pódií. Kvůli velmi náročným podmínkám bylo neuvěřitelně těžké jet. Zrádná a kluská trať Vespa a červené vlajky k tomu. A samozřejmě ještě safety car. Vůbec to nebylo snadné, ale zvládl jsem to. Dobře odstartoval, podle mě jeden z nejlepších startů v mém životě a dostal jsem se do vedení a udržel ho až do samotného konce. Na bodech dále dokončili Oliver Rowland, Paul Chaten, Mickey Wexström, Josh Hill, Ignacio de Agosto, Guilherme Silva a Christoph von Grüningen. Dalším podnikem byl závod na německém Nürburgringu. Pole position si vyjel Belgičan Stoffel van Dorm, který potvrdil letošní skvělou formu i povedeným startem. Do první zatáčky ho následovali Norman Nato, Paul Chaten a Nick de Vries, zatímco Timmy Hansen, startující až z 25. pozice, dostal smyk a ztratil své přední přítlačné křídlo. Hlavní dění se zatím odehrávalo jen vzadu. Tady Javier Tarancon v nájezdu do první zatáčky probrzdil a dostal se před něj Andrea Pizzitola. Ten se však nechtěl vzdát a držel se svého soupeře, čekajíc na svou příležitost. Pierre Gasly také probrzdil, ale již byl méně úspěšný a poškodil si své přední křídlo. Souboje pokračovaly. Britský závodník Melville Mackie pár kol před cílem úspěšně předjel Felipeho Fragu z Brazílie a získal pro sebe 12. pozici. Mezitím Daniel Kvyat předjel jiného Brazilce, Guilherma Silvu, v bitvě o 5. příčku. A v tento těsný předjížděcí manévr a následný smyk vyústila přehnaná snaha Oskara Tuncha. Těsně před cílem tak přišel hned o několik pozic. Nic takového ovšem nepotkalo Stoffla van Dorna ze stáje Josef Kaufmann Racing a mohl tak zvítězit na Nürburgringu. V cíli ho následovali Norman Nato z RC Formula a Paul Chaten z Tech1 Racingu.
Je to skvělý víkend, začalo to už ráno vítězstvím v kvalifikaci a nyní vítězství, první v Eurocupu. V prostřední části závodu jsem šetřil pneumatiky, ke konci jsem však zahlédl, že se Norman trápil, tak jsem mohl navýšit svůj náskok, což mi velmi ulehčilo. Ale byl to dobrý závod, jsem s výsledkem velice spokojený a pokusím se o to samé i zítra. Na bodech první trojici poté doplnili Nick de Vries, Daniel Kvyat, Oscar Tuncho, Alex Riberas, Mickey Wexström, Oliver Rowland a Melville McKee. Nejrychlejší kolo prvního závodu zajel v pořadí druhý muž, Norman Nato. I do druhého závodu startoval z prvního místa Stoffel van Dorn, vítěz prvního závodu. Ovšem tentokrát se mu start zas až tolik nevydařil a před něj se dostal jak Daniel Kvyat, tak i Oliver Rowland a Belgičan se musel spokojit až se třetí příčkou. Souboj Oscara Tuncha a Pierra Gaslyho patřil k prvním, které ovlivnil déšť. Jezdci museli ubrat a dávat si pořádný pozor na zrádnost kluské tratě. Opět se potvrdilo, že Nürburgring patří k tratím, kde je těžké předpovídat počasí. První problém přinesl až Oliver Rowland, jež svou přílišnou odvážností udělal chybu a stal se překážkou pro ostatní vozy. Několik kol se následně kroužilo za safety carem, po restartu se ujal vedení Mikko Pakáry následovaný Stofflem van Dornem. Na trať se dokonce vrátil i Oliver Rowland, ale pouze na jedno kolo. Poté ho donutil odstoupit technický problém. Nikdo z přítomných si rozhodně nemohl stěžovat na nedostatek akce, a to jak předjížděcích manévrů, tak i chyb jezdců. Tady ze závodu odstupuje Christoph von Gruningen ze stáje Epic Racing, kterému se stala osudnou kluská trať. Souboje kolo na kolo se sváděly i o nebodované pozice. Nebezpečný manévr předvedl brazilský závodník Guilherme Silva, doslova srazil před ním jedoucího Lia Russella, který se dostal do hodin a vyletěl z tratě. Druhý závod na německém Nürburgringu ale nejlépe zvládl Stoffel van Dorn z týmu Josef Kaufmann Racing a dojel si pro své druhé vítězství tohoto víkendu. Na pódiu ho doplnili Melville McKee, zástupce Intervetnu, a Pierre Gasly od RS Grand Prix. Nebyl to jednoduchý závod, možná to tak vypadalo, ale mokro na trati to ze začátku velice stížilo. Dělali jsme však dobrá rozhodnutí, mí rivalové udělali chybu a přezuli na pneumatiky do deště. My naopak jsme vzali sliky. V prvních kolech to bylo nesmírně těžké, ale poté se ukázalo, že jsme se rozhodli správně a bylo to jen o tom ujíždět dál a dál, což se podařilo a zvítězili jsem tento víkend již podruhé. První trojici na bodech doplnili Chastain, King, Stein-Schothorst, Tarancon, Fraga, Pizzitola a Silva. Nejrychlejší kolo si připsal Stoffel van Dorn, dnešní maestro na Nürburgringu. Po 4 závodních víkendech z celkových 9 vede v průběžném pořadí jezdců Brit Sam Baird z české stáje ISR s 680 body, ale o svou příčku se musí dělit s nizozemským nováčkem Robinem Frincem z Fortec Motorsportu. Nejblíže k ní má Nicky Loy od Comtech Racing se 76 body. O něco více se čekalo od 9. Rossiho z Arden Caterhamu a určitě od Kevina Coriuse, jenž má rozhodně velký talent. Ve druhé desítce máme André Nagraua z Draco Racing a společně s ním má 20 bodů Walter Gruppmiller z P1 Motorsport. Oba poctivě sbírají body, ale zatím nijak nenadchli. 19. Richie Stanway má 8 bodů, ale po havárii Vespa již do letošní sezóny nezasáhne. Poslední 23. místo náleží Švýcarovi Zoelu Ambergovi z Pons Racing, který má 1 bod. V šampionátu týmu vede Fortec Motorsport s 99 body. V těsném závěsu je však české ISR s 94 body. Druhý český tým Lotus je pak čtvrtý a nevedoucí Fortec ztrácí 20 bodů. Na konci je pak BVM Target s 16 body a poslední španělský Pons Racing s 1 bodem. Po 3 závodních víkendech z celkových 7 vede průběžné pořadí jezdců Stoffel van Dorn z týmu Josef Kaufmann, který nazbíral 110 bodů a pořadí vede hlavně díky fantastickému víkendu na Nürburgringu, kde ovládl oba závody. Se ztrátou 13 bodů je na druhém místě nadějný ruský talent Daniel Kvyat z týmu Koiráren. Na třetím místě je se 70 body Norman Nato ze stáje RC Formula. Pokud máte zájem položit otázku 8. nejlepšímu jezdci Britovi Melvillu McKeeovi, neváhejte a posílejte nám návrhy na dotazy. Tento jezdec se rozhodl speciálně nám věnovat jedno své video, kde bude odpovídat na vaše dotazy. Na 12. místě je s 18 body Mickey Wexström z KTR. O 2 body méně mají Jordan King z Manor MP a Javier Tarancon ze stáje RC Formula. Na 19. místě je s 6 body Josh Hill, syn slavného Damona Hilla, mistra světa F1 z roku 96. Na 23. místě je s 2 body Francouz André Pizzitola z týmu R-Ace Grand Prix a na posledním místě je Švýcar Christoph von Gruningen z týmu Epic Racing, který má zatím pouhý bod.
Pořadí týmů po 3 závodních víkendech je následující. V čele je prozatím tým Josef Kauman se 129 body. Druhé místo se ztrátou 22 bodů drží Koiráren Motorsport. Na třetí příčce je s 86 body RC Formula. Na opačném konci tabulky je KTR s 22 body. Intervetten a Epic Racing se dělí o poslední místo, oba mají 1 bod. Do úvodního podniku letošní sezóny evropského šampionátu Megane Trophy se nejlépe kvalifikoval Španěl Albert Costa, ale na startu ho překonal Bas Schotthorst a v nájezdu do první zatáčky již vedl 15členné startovní pole. Všichni úspěšně první zatáčku zvládli až na Michaela Munemana, který na chvostu pole dostal hodiny a způsobil zmatek. Loňský šampion Clio Cupu Nikola Milan si odbýval úspěšnou premiéru se silnějším Meganem. Zde útočí na jezdce TDS Racingu Vima Bielena. Jejich bitva byla dlouhá a nesmírně napínavá, ani jednomu jezdci rozhodně odvaha neschází. Na trať se však začal snášet déšť, což vyústilo hned v několik chyb. Prvním byl Jeroen Schotthorst, následovaný Nikolou Milanem. U něj to byla zvláště škoda, protože předtím jel na 4. místě a nyní se propadl až na 10. místo. Velká bitva se také sváděla o pohár gentlemanů, tedy pohár, kam se započítávají jezdci starší 35 let a kteří nikdy nezávodili na nejvyšší profesionální úrovni cestovních vozů či v silnějších formulích. Dnes v této kategorii zazářil domácí Tony Forné. Celkovým vítězem závodu se však stal Bas Schotthorst z týmu TDS Racing, člověk, který se do vedení posunul hned na startu a nikdo ho nedokázal pokořit. Na pódiu ho doplnili vítěz kvalifikace Albert Costa a Nicolo Nalio, oba z týmu Oregon. Na body dosáhli dále také Tunr, Forné, Snooks, Gilardoni, Milan, Mižiniak a Freimuth. A nejrychlejší kolo také připadlo Basu Schotthorstovi. Jak jste sami mohli vidět, tento závodní víkend je jiný. Je opravdu skvělý. Do druhého závodu odstartoval z pole position vítěz prvního závodu Bas Schotthorst, následovaný Albertem Costou a jeho týmovým kolegou Nicolou Naliem. V nájezdu do první zatáčky však Nalio na svého kolegu zaútočil, ale nečekaně toho využil Kelvin Snooks, který se tak po startu ze 6. místa dostal hned na druhé. Jenže oba jezdci Oregonu se nikdy nevzdávají a nadále pokračovali těsně za Snooksem. Mezitím o něco více vzadu se Tunr po kontaktu se soupeřem dostal do hodin. Nalio zaútočil na Snookse jako první, ale Costa viděl příležitost, jak se dostat před oba dva najednou a agresivní manévr málem Snookse vyřadil, za což obdržel oficiální varování. Oba se však před něj dostali. Dokonce došlo i na pošťuchování týmových kolegů a Costa se tak dostal zpět na druhé místo, ale Nalio ho přeci jen nakonec pokořil. Vzadu byl při předjíždění poněkud temperamentní Němec Oliver Freimuth a málem ohrozil závod Jeroena Schotthorsta. Naštěstí ke kolizi nedošlo, ale německý závodník obdržel penalizaci 10 sekund. Zatím Bas Schotthorst vedl závod a ačkoliv jeho nejbližší soupeř Nicolo Nalio měl nejrychlejší zastávku v boxech, nikdo pro něj nepředstavoval větší problém. Bas Schotthorst a tým TDS Racing oslavili druhé vítězství ve 2 závodech. Perfektní způsob, jak zahájit sezónu, a na pódium se opět podívali i Nicolo Nalio a Albert Costa z Oregonu. Na bodech dokončili ještě Gilardoni, Tunr, Mižiniak, Forné, Snooks, Muneman a Freimuth. Nejrychlejší kolo zajel vítěz závodu Bas Schotthorst. Auto bylo opravdu dobré a měli jsme úžasnou rychlost a jen jsem sledoval, jak ostatní za mnou mizí. To je ten nejlepší pocit, který na závodní dráze můžete zažít. V belgickém Spa-Francorchamps odstartoval nejlépe vítěz úvodních 2 závodů Bas Schotthorst, následovaný Fabienem Tunnerem a Brucem Logérem Rouem. Pro posledního jmenovaného to pak byla vůbec první zkušenost s Megane Trophy. Problémy nastaly hned v první zatáčce, kde byl Albert Costa doslova vytlačen z dráhy. Ostatní bez problémů pokračovali s minimálními rozestupy směrem k Eau Rouge. V nájezdu do Le Combe svádějí těsný souboj kolo na kolo Bas Schotthorst s Kevinem Gilardonem o vedení v závodě, ale Nizozemec zkušeně zavírá dveře. Bruce Logér Roux zamířil do boxu pro svou povinnou zastávku v boxech. V jednu chvíli dokonce několik kol vedl závod, ale nyní se vše soustředí na bitvu Schotthorsta a Gilardoniho. Na jiném místě trati mezitím nezvládl Michael Muneman brždění a zničil záď svého Meganu o bariéru.
Do boxů se museli vrátit Bruce Loger-Rue s prasklou zadní pneumatikou, bohužel to však znamenalo, že ztratil veškeré naděje na zisk pódiového umístění. Bas Shothorst z týmu TDS Racing se nakonec dokázal před italským sokem Kevinem Gilardonim z Oregonu udržet a slavil své již třetí vítězství. Na pódiu je doplnili ještě Kevin Snooks z TDS Racingu. Bylo to nesmírně těžké, můj vůz neměl zrovna nejlepší nastavení a po celý víkend jsme se trápili. Tento výsledek je tak naprosto parádní. Měl jsem těžkou zastávku v boxech, ale jsem opravdu hrozně šťastný. Je to úžasné. Na body dosáhli také Mižiniak, Milan, Loger-Rue, tedy nakonec dokázal dojet alespoň 6. Freimut a Tunr. Závod dokončilo pouze 8 vozů. Nejrychlejší kolo závodu pak zajel vítěz Bas Shothorst. Zatímco v sobotu nad okruhem svítilo sluníčko, v neděli byla situace zcela jiná a druhý závod Meganu odstartoval za deštivých podmínek. Z první řady startovali 2 vozy Oregonu v pořadí Nicolo Nalio a Albert Costa, následovaní vítězem prvního závodu Basem Shothorstem. Do závodu neodstartoval Bruce Loger-Rue, který havaroval v zaváděcím kole, což ulehčilo situaci Shothorstovi a po prvních pár metrech se posunul před Costu na druhé místo. Již v Eau Rouge měl Nalio obrovský náskok před svými nejbližšími soupeři, kteří se navíc museli vyhýbat sami sobě. Nikdo nechtěl havarovat hned na začátku závodu. O jiný souboj mezi TDS Racingem a Oregonem se postarali Kevin Snooks a Kevin Gilardoni, kteří se prali o 5. místo. Nejdříve se zdálo, že italský jezdec vyjde jako vítěz, ale nakonec se opět zařadil za svého soka. Závod nakonec rozhodovali až zastávky v boxech. První ke svým mechanikům zamířil Shothorst a zůstalo tak na Naliovi, jak rychlý ve svém kole navíc bude. Bohužel pro něj však ztratil více než vteřinu a Nizozemec se dostal do vedení závodu. Nic tak Basu Shothorstovi z TDS Racingu nebránilo v zisku již 4. vítězství ze 4 závodů v letošní sezóně. Na pódium se postavili ještě Nicolo Nalio a Albert Costa z Oregonu. Shothorst již v šampionátu vedl s obrovským náskokem 49 bodů. Myslím, že naše strategie celkem vyšla. Na začátku jsem byl poněkud opatrnější, ale tohle je prostě úžasné a hoši zvládli zastávku v boxech skvěle. To tomu výrazně pomohlo. Na bodech dále dojeli Milan, Gilardoni, Dermont, Snooks, Bielen, Muneman a Freimut. Nejrychlejší kolo si připsal znovu Bas Shothorst. Na německém Nürburgringu odstartoval do prvního závodu z pole position Albert Costa. Z druhého místa vyrazil Fabien Tunr, ale netrvalo dlouho a Bas Shothorst se kolem něj protáhl a začal tlačit na Costu před sebou. Poprvé v šampionátu Meganu se tu představil Nizozemec Tom Coronel a hned udělal dojem. Po solidní kvalifikaci si vyšlápl i na takovou hvězdu, jakou je Nicolo Nalio. Své zkušenosti z VTCC tu rozhodně nezapřel. Bohužel musel ze závodu předčasně odstoupit kvůli mechanickým problémům. Kevin Snooks se mezitím vydal na výlet mimo trať a ztratil několik pozic. To velice narušilo jeho dosud dobrý víkend, kdy se kvalifikoval na slibné 6. příčce. Povinné zastávky v boxech zamíchaly pořadím, kdy se na chvíli dostal do vedení Fabien Tunr. Jak je u Meganu zvykem, vždy se můžeme těšit na souboje kolo na kolo, a to i když nejde o body. Tady například potyčka mezi Nicolou Naliem a Brucem Logerem-Ruem. Poprvé však dnes prohrál Bas Shothorst, kterého dnes skvělým výkonem porazil Albert Costa z týmu Oregon. Jeho týmový kolega Fabien Tunr stvrdil svým druhým místem silnou formu týmu. Na Base Shothorsta z TDS Racingu zůstalo až 3. místo na pódiu. Po cestovních vozech je tohle mé první vítězství, takže mám velkou radost. Ale bylo to opravdu těžké, protože po 4 kolech jsem objevil na mých brzdách problém s vyvážením a byl jsem neustále v zatáčkách široký a pokaždé jsem si říkal, že budu brzdit dřív. Ale po dalších 4 kolech jsem o brzdy přišel úplně. Byla to katastrofa. Musel jsem hodně pracovat na vyvážení. Zastavili jsme v boxech, ale poté jsem byl široký a opravdu v každé zatáčce. Tunr mě dohnal a po zastávce jsme spolu bojovali, ale každopádně je to dobré. Vyhrál jsem a zítra budu ještě lepší. Na bodech se podařilo dokončit ještě Naliovi, Gilardonimu, Logeru-Ruovi, Milanovi, Snooksovi, Mižiniakovi, Jerunu Shothorstovi. Nejrychlejší kolo zajel Fabien Tunr. Vítěz prvního závodu Albert Costa startoval z pole position do deštěm zmáčeného závodu na Nürburgringu.
Týmový kolega Fabien Tunr ho následoval na druhé pozici, ale doslova zmáčknut z obou stran Kevinem Gillardonem a Basem Schothorstem. Uprostřed startovního pole došlo dokonce i k několika kontaktům a dva vozy skončily v hodinách a mimo trať. A to včetně Fabiena Tunra. Z 5. místa startující Kelvin Snooks se precizní jízdou všem trablům vyhýbá a propracovává si svou cestu vpřed. Jeroen Schothorst si však zadělal na pořádné problémy, když si po nárazu kompletně zničil přední část svého vozu. Vzhledem ke špatným podmínkám na trati se ředitelství závodu rozhodlo vyslat na trať safety car, protože několik vozů stále ještě mělo na svých kolech sliky. Safety car na trati nějaký čas zůstal, díky čemuž si několik kol ve vedení připsal nejdříve Enrico Bettera a poté i Thibaut Bossy. Posledně jmenovaný sice moudře obul mokré pneumatiky již na startu, ale ani to nezabránilo jeho následnému propadu dozadu. Skvělou stíhací jízdu předvedl Albert Costa, zatímco Nicolo Nalio se propracoval do vedení a v závěsu za ním jel Bas Schothorst, který se nebál tvrdšího atakování. Nakonec se Schothorst s Coronelem zvládli před Nalia dostat v tu samou chvíli, ale na oplátku Ital postrčil Coronela, kterého tím poslal do zdi a závod pro něj skončil. Nalio však také ztratil několik pozic, čím však zcela ulevil Basu Schothorstovi z TDS Racingu, který si mohl dojet pro své další vítězství v letošní sezóně. Druhý dojel Albert Costa z Oregonu a třetí Thibaut Bossy z Lompeš Sportu. Podle mého názoru to byl bláznivý závod s takovými povětrnostními podmínkami a samozřejmě všemi změnami ze sliků na mokré pneumatiky. Až v posledním kole jsem Nalia předjel a dostal se do čela. Tak strašně jsem si to přál, po včerejším třetím místě jsem naprosto šťastný. Na body dnes ještě dosáhli Migignac, Gillardoni, Milan, Jeroen Schothorst, Freimut, Loger Roux a Kelvin Snooks, který původně dojel třetí, ale obdržel penalizaci 25 sekund za způsobení kolize. Na první závod teprve druhé sezóny evropského Clio Cupu jsme si museli počkat až do Spa-Francorchamps, kde se nám představilo opravdu nabušené startovní pole čítající na 30 jezdců. A bitva o titul začíná zcela na čistém papíře, když loňský šampion Nicola Mila přestoupil do šampionátu Meganů. V kvalifikaci a i na startu byl nejrychlejší Mike Verschuur, který však musel hned od začátku odolávat útokům Marka Guillota. Zatáčkou Eau Rouge se sice všichni bez problémů protáhli, ale stejně o chvíli později došlo k první větší havárii několika vozů. Michal Novalak vyjel z trati a tvrdě narazil do svodidel podél trati. Naštěstí se mu nic nestalo. Následovala pořádná strkanice v šikaně Le Combe, ale to již vyústilo ve vyslání safety caru na trať, aby se startovní pole uklidnilo. I po restartu nehody pokračovaly tady nepříjemná havárie Manuela Zumsteina ve vysokorychlostní zatáčce Eau Rouge. Mezitím se také bojovalo například zde v La Source, souboji Simona Di Lucy, Ruda Steemense a Giancarla Lenzottiho. Vítězem se nakonec stal Marc Guillot z Milan Competition, který porazil svého týmového kolegu Raffaela Villanuevu. Třetí místo obsadil Christian Ricciarini z Composite Motorsport. Po celou dobu jsem byl pod tlakem Raffaela Villanuevy, který byl opravdu blízko. Mohli jsem si ve druhém sektoru udělat trochu prostoru, ale v prvním sektoru byl rychlejší naopak on, takže jsem musel správně brzdit, aby mě nemohl předjet. To bylo nejhorší. Zrovna před výjezdem safety caru jsem si vyjel trochu náskok, ale to je závodění a na konci jízdy za safety carem se nám to povedlo znovu. První dvě místa pro Milan Competition nám udělala velkou radost. Na bodech první trojku doplnili Van der Berg, Palomeras, René Stýmec, Di Luca, Lenzotti, Arcarese a Fjordbach. Nejrychlejší kolo si připsal italský závodník Simone Di Luca. Druhý závod v belgickém Spa odstartoval kvůli dešti za safety carem. Na prvním místě byl Mike Verschuur, který dokázal zvítězit jak v první, tak i ve druhé kvalifikaci a jeho cílem bylo spravit si chuť poté, co první závod nedokončil. Za ním se seřadili za sebou Marc Guillot, Raphael Villanueva a Robert van der Berg. Při restartu se Verschuur snažil co nejvíce zatopit svým soupeřům a úspěšně. Neohroženě se blížil k první zatáčce, zatímco za ním jeho nejbližší soupeři bojovali o druhé místo. Uprostřed startovního pole se Ruud Steenmetz snažil prorazit svou cestu vpřed. Zde předjíždí španělského závodníka Gonzálese Martina de Andrese. Manuel Zumstein mezitím udělal pěkné hodiny, ale bez úhony se dokázal vrátit zpět.
Ani déšť však neubral na nebezpečných soubojích, například tato bitva mezi Gonzálesem Martinem de Andrésem a Simonem de Lucou vypadala hodně zajímavě. Jejich souboj trval po několik kol a skončil tímto vzájemným kontaktem, kdy měl de Luca co dělat, aby uřídil svůj vůz a mezitím ztratil hned několik pozic. Nakonec bojoval až jen o 13. místo. Jediným jezdcem, kterému tyto náročné podmínky nevadily, byl Mike Verschoor z týmu Equip Verschoor a stal se vítězem druhého závodu Clio Cupu během víkendu ve Spa-Francorchamps. Na pódium vystoupil společně s Rafaelem Villanuevou a Markem Guillotem, oba od Milan Competition. Včera jsme měli mnoho problémů, má levá přední pneumatika byla poškozená, takže jsem ztratil mnoho bodů. Dnes jsem musel zabrat a získat to, co jsem ztratil, a dojel jsem na pódiu. Snad to tak dopadne i v následujících závodech. Body ze Spa odvezli také Tremole, Nogues, Van der Berg, Lenzotti, Gioia, Järli a René Steenmetz. Nejrychlejší kolo zajel vítěz závodu Mike Verschoor. Evropský šampionát Clio Cupu pokračuje svým druhým podnikem na německém Nürburgringu a první závod odstartoval na suché trati. Z pole position skvěle odstartoval Francouz Marc Guillot a udržel si své vedení v nájezdu do první zatáčky. Těsně za ním byli Oscar Nogues a Frédéric Järli. Několik vozů sice nájezd do první zatáčky nezvládlo, ale naštěstí se vše obešlo bez havárií. Poněkud bizarní problém se objevil na voze Gonzálese Martina de Andrése, ale zdálo se, že vůz na rychlosti nestrácí, naopak držel krok s ostatními soupeři. V zatáčce to již však byl problém a vyjel z trati. Dokázal však pokračovat. Těsně za vedoucími jezdci to však také začínalo být zajímavé, když Rafael Villanueva se prodíral vpřed přes skupinku jezdců. Za nimi to nevypadalo o moc jinak. Belgičan Stefan Polderman atakoval Wojciecha Girmaziaka, ale nezvládl včas zabrzdit a dokonce jednu pozici ztratil. Souboj o 7. pozici mezi Villanuevou a Arcaresem skončil až touto ránou zezadu do Rumunova vozu. Mezitím se Mike Verschoor dostal na druhé místo před Simona de Lucu, který se tak vysoko dostal po skvělém úvodu z 5. místa. Oscar Nogues už však do cíle dojel neohroženě, ačkoliv vedoucí skupina dojela s minimálními rozestupy. Byl to velice těžký závod, jsem šťastný za celý tým, za nás, že jsme dojeli první. Odvedli skvělou práci a je to tak skvělý pocit být na pódiu a vůbec závod byl prostě skvělý. Na pódiu se tedy jezdci seřadili v pořadí, na prvním místě Oscar Nogues z týmu Rangoni Motorsport, druhý Mike Verschoor z Equip Verschoor a třetí Simone de Luca opět z Rangoni Motorsport. Na bodovaných místech se dále umístili Tremole, Van der Berg, Guillot, Fjordbach, Mary, Villanueva a Zumstein. Do druhého závodu z prvního místa odstartoval francouzský závodník Marc Guillot. Naštěstí Clio Cup nebyl postižen deštěm, na rozdíl od jiných sérií, které se jeli předtím. V první zatáčce někteří vyjeli příliš široce, ale nedošlo k žádným nehodám. V této skupince jezdců ztratil nejvíce Giancarlo Lenzotti, jež se propadl o několik pozic dozadu a navíc poškodil jeden vůz, ale i bezpečnostní prvky na trati, čímž donutil vyjet safety car. I po restartu zůstal ve vedení Marc Guillot, následovaný Oscarem Noguesem a Simonem de Lucou. René Steenmetz si neudržel bezpečnou vzdálenost k vozu před sebou a roztočil Eona Maryho. Manuel Zumstein se pak již nestačil Irovi vyhnout a skončil v hodinách také. Rafael Villanueva také ztratil kontrolu nad vozem na výjezdu jedné ze zatáček. Snažil se sice ze všech sil smyku zabránit, ale akorát tím sebou vzal Gonzálese Martina de Andrése. A o chvíli později se to španělskému závodníkovi stalo znovu a tentokrát již ze závodu odstoupil. Mezitím si pro cenné vítězství do cíle dojel Marc Guillot z týmu Milan Competition. Těsně za ním dojel Oscar Nogues od Rangoni Motorsport a třetí místo slavil Mike Verschoor z týmu Equip Verschoor. Pro mě to byl velmi dobrý závod, pole position, vítězství, prostě perfektní. Na začátku to bylo trochu těžké, protože na mě dorážel Oscar Nogues, ale dokázal jsem být rychlejší než on, takže to je dobré pro mě, pro tým, pro šampionát. Celkově to byl dobrý víkend až na včerejší závod, kdy jsem kvůli Verschoorovi vyjel na štěrk, ale to je závodění. A je to také dost dobré pro šampionát, takže perfektní. V nejlepší desítce se umístili ještě Frédéric Järli, Eric Tremole, Christian Ricciarini, Thomas Fjordbach, Salvatore Arcarese, Ruud Steenmetz a poslední bodované 10. místo získal Giancarlo Lenzotti. Na další závod Clio Cupu si nyní počkáme až do konce září, kdy se bude závodit na francouzském Paul Ricardu.
3 závodních víkendech je zatím suverénně v čele Nizozemec Bas Scholthorst z týmu TDS Racing, který má 140 bodů a zvítězil ve většině závodů. Na druhém místě je Španěl Albert Costa z Oregonu, který získal 91 bodů. A právě Costa je největším soupeřem zatím suverénního lídra. Dále pak na 3. místě Ital Kevin Gilardoni z Oregonu s 66 body. Na 6. místě je loňský šampion Clio Cupu Nicolas Milan se 40 body. 12. místo drží Oliver Freimuth z AFK a má prozatím 13 bodů. O příčku níž je belgický jezdec David Dermon ze stáje Lompeš s 8 body. O bod méně má Jeroen Scholthorst ze stáje TDS Racing. Wim Bielen a Michael Munemen se dělí o poslední místo se 4 body na kontě. V pořadí týmu vede TDS Racing se 178 body. Oregon 1 je na druhém místě se 154 body a na 3. místě je Oregon 2 se 110 body. Třetí tým z řad Oregonu je na 5. místě se 40 body a na posledním místě je prozatím Algarve se 4 body. Šampionát gentlemanů vede Jean-Charles Miginiak z týmu Lompeš se 130 body. Na druhém místě je Oliver Freimuth z AFK a na svém kontě má 90 bodů. Třetí místo pak drží Jeroen Scholthorst z TDS Racing se 44 body. Po 2 závodních víkendech je v čele průběžného pořadí jezdců Francouz Marc Guillot z týmu Milan Competition, který má 73 bodů. Na druhém místě je Nizozemec Mike Verschoor z Equip Verschoor s 58 body. Třetí místo drží Oscar Nogues z Rangony s 53 body. Konec bodovaného pořadí uzavírají Eon Mary z Monolith Racing se 4 body, Ruud Steenmetz z Madeno Racing s 2 body a Manuel Zumstein z Jensen Motorsport s 1 bodem. Mezi týmy je v čele Milan Competition, který má 121 bodů. Na druhém místě je Rangony s 80 body a na 3. místě je Equip Verschoor s 58 body. Tento víkend se závodí nedaleko Moskvy, pak následuje letní pauza a poté nám do konce šampionátu zbývají pouze 4 podniky. A to je z dnešního speciálu všechno. Brzy se na vás těšíme s prvním dílem věnovaným premiéře ruské tratě Moscow Raceway a z našeho studia se na vás bude těšit náš kolega Richard Tesař. Nezapomeňte nás také sledovat na Twitteru, Facebooku a hlavně na YouTube.